Milí přátelé, když se o někom řekne, že stojí pevně nohama na zemi, tak to znamená, že je to člověk moudrý. Ale když to samé řekneme o někom, kdo se neustále vznáší v oblacích, znamená to to samé? Vůbec ne. Moudří, správní chlapy, tady je mám, hned tři, také stojí pevně nohama na zemi, i když jejich povolání se dotýká přímo nebes. Přátelé, toto je pan Štefan Koprda, inženýr, který je majitelem letecké školy Štefan Koprda. Dobrý den. Dobrý den přeji. Jeho kolega Tom R., pan Tomáš Vrbský a mladý pilot, který měl dříve ještě papíry na letadlo než na auto, a to je Radek Fatka. Těší mě. Přátelé, budeme se chlubit. Plzeňská vychloubání právě začala. A budeme se chlubit tím, že Plzeň má nedaleko od sebe toto krásné letiště, tyto hangáry a vůbec vše, co se dotýká nebes. Je to tak? Je to tak. Nacházíme se teda na letišti v Líních, které má svoji bohatou historii v minulosti, především ve vojenském letectví, a dnes se teda tady využívá k provozování sportovní a zájmové činnosti především. Proč bych měl si vás, pane Štefane Koprdo, vyhledat, když jsem tedy milovník letectví, anebo jenom milovník pohledů z hora dolů, právě vás? Protože já vám tady poskytnu za prvé celý ucelený výcvik od teorie až teda po těsné ukončení k praktickým zkouškám. Ukážu vám okolí Plzně pro ty, kteří rádi fotografují zajímavé místa, tak s nimi můžu obletět celý Západočeský kraj i další místa, anebo přímo konkrétně teda Plzeň jako takovou, která je velmi fotogenická a pro nás Plzeňáky je to prostě Plzeň s velkým P. Tedy u vás se mohu naučit létat, jsem-li ale líný se naučit létat, tak v Líních se mohu alespoň podívat z hora dolů, nebo odtud vystartovat s vámi, a pokud třeba neumím ani fotit, vy sám se můžete nechat najmout na to, abyste nafotil pro obce, pro úřady, pro firmy, cokoliv z hora? Ano, můžu poskytnout i tyto služby, to znamená nafotíme, nafilmujeme, můžeme udělat i rekognoskační lety k různým výsledkům, různých průzkumů. Jak dlouho trvá takový kurz? Třeba já takový průměrně, spíš podprůměrně chytrý a šikovný člověk? Můžete být hotový za 2 měsíce, anebo to můžete dělat rok a půl. To záleží na vašem času. Ne na mém času, ale na vašem. A na vaší píli. To znamená, pokud jsou diváci, a to zpravidla jsou chytřejší než já a šikovnější, takže i za 2 měsíce. I za 2 měsíce. Pane Vrbský, Tom R., já mám tady takovou taky značku. Jak jsem k ní přišel, ani nevím, přátelé. Teď jsem se převlíkal těsně před natáčením, ale pane Vrbský, vy nám povězte, co to je vlastně Tom R. A proč jste v takové pohodě? No, protože já to tady dělám jako zaměstnání, ale i jako koníčka, takže takovým způsobem prostě pro všechny lidi je to spíš jako spolek, není to těžký biznis. A jaký je mezi vámi rozdíl v té činnosti? Rozdíl je všechno je skoro stejné, akorát kategorie prostě provozovaných letadel a výcviků. Jo? Tady kolega provozuje vlastně výcvik PPL jako na velkých letadlech a my provozujeme výcvik na letadlech kategorie ultralight nebo na kategorii větroně, jo, jako glider. A pak tady ještě spolupracujeme, děláme výcviky na vrtulník. Nad námi teď krouží nějaký váš kolega. Byl to od malička sen se takhle dívat nahoru, kdo tam je, představovat si to, jaký to je život. Teď už to máte, takže jste ho splnil, ten sen. Ano, dá se říct, že to byl sen, který jsem v nějakých 15 letech začal plnit, a postupně teda jsem, jak říkal tady pan Vrbský, od větroňů začal přecházet na motorová letadla. Využil jsem právě služeb pana Koprdy, který díky své poloze a přístupu k žákům a hlavně i rychlosti výcviku mě splnil ten můj sen, který jsem měl, a jak už jsme říkali, tak během zhruba 2 měsíců jsem vlastně od počátku ke konci splnil nebo dovršil svůj výcvik a získal jsem pilotní průkaz. Kolik je vám let? Teď 19.
Kolik máte naletaných hodin celkově? 140 asi na motorových letadlech a okolo 30 na větroních. Vy tady stojíte takhle pospolu a vyzařuje z vás pohoda taková ta kamarádská. Je i to součástí toho bytí, té existence té vaší letecké školy tady? Je to součástí vůbec všech lidí od letectva, protože jeden bez druhého nemůžeme to provozování provádět. A nebo potřebujeme i pomoc. Takže parta je standardní věc. Takže kdo se cítí sám a má ambice letat, tak to je to nejlepší. Myslím si, že ano. To je mladý kluk, Radek, ale můžu přijít třeba, když mě bude 60? Můžete přijít, když vám bude 60 a budete chtít učit létat, tak vás necháme prohlídnout lékařem, který má tu kvalifikaci pro uznání zdravotní způsobilosti a začnete se učit. Takže i v 60 si může splnit velký kluk, malý klukovský velký sen. Ano, mám tady jednoho velkého kluka, který mu je 67 a lítá jako žák. Přátelé, parketou pana Vrbského jsou ultralehká letadla. Než ještě odletím, pane Vrbský, tady vidím, že to nebude tak těžké, tak mi povězte, čím poletím, co to je vlastně za letadlo? Tak jsou to továrně vyráběná letadla Eurostar, vyrábí to Evektor Kunovice a vlastně je to celokovový letadlo, konkrétně toto se 100-koňovým motorem, no a používá se to na hlavně, ten typ se používá hlavně na cestování, protože má to velký nádrže a doletí to až 1500 kilometrů daleko. Kolik takových nebo podobných letadel máte tady k dispozici v liních? No konkrétně ten typ, tak jsou tady 4 kusy a ostatní jsou slabší motory a ty se používají pro výcvik. A parketa pana Koprdy, to je tady ten hangár a tady to letadelko, je to vlastně váš svět, tak nám ho představte. Tak toto letadelko je Cessna 150, kterou provádíme základní výcvik pilotů, ale i pokračovací a půjčuji to pro létání, pro radost k zdokonalovacímu létání, anebo s ním provádím i vyhlídkové lety nebo fotolety pro zájemce, kteří se chtějí prolétnout po okolí. A kým se teď pochlubíte, pane Koprdo? Tak je to pan Jiří Horák, který je kapitánem na Airbusech u firmy ČSA a protože má létání rád, tak ho provozuje ve svých volných chvílích a létá na těchto krásných historických strojích. Moderní letadla, to je váš chleba a toto je vaše zábava, je to tak? Je to přesně tak. Moderní letání je pro peníze, že jo, tady to je letání pro zábavu, takže si shromažďujeme stará letadla, letáme s nimi, udržujeme a máme takové sdružení, se jmenuje Classic Trainers a vlastně provozujeme, vícečíme tady ten hangár a letadla máme rádi a doufám, že nám ještě nějaká přibudou. No a na závěr, pane Koprdo, vy jako patriot Plzně a okolí, je nějaké místo v Plzni, které milujete, kam nás pozvete, kterým se pochlubíte? Pozvu vás a uvidíte ho na obrazovém záběru. Je to historická část města Plzně. Ale samozřejmě zhora. Zhora?